Bys mohl něco říct, Mace? Je to chytrýho, víš? No. Třeba jak jsi přišel k té jizvě. Co? Hej, ta jizva. Já nemám žádnou jizvu. Na noze mám, jsem se sekl sekerou. Tady na palci. To je zakecáš. Co? Jendo, mne to. Jo. Jsi malý. Musíš tě uchovat. Uchovat. No tak mě uchováme, prosím tě, Angina, ne, takhle. To je pěkný. No, to je skvělý. Pojďte. Je malý peďar. Tady je ten... Rozškrábaný. Dám, nějaký peďar. Ty můžeš říct nějakou básničku třeba. Tak pojďte. No, Pojďte. ty si zrovna žádnou nevěděl. Jendo, ty mě strašně mučíš tady s tím přístrojem, ty vole, teď nebude na to šel. S tím někam. On říkal, že rád natáčí. Jo. Já právě ráda nejsem natáčena. Už jako zblízka, to je prostě úplně strašný. Co děláš? Natočil jsem si Merry Christmas. Jo. No, takhle to tady vypadalo. Pojď mi dát,